Hezký dobrý večer, známá melodie vás už po 19. přivítala ke sledování zábavné soutěžní hry, která má dvě mezihry a tři hrací kola pro čtyři smíšené dvojice a pět desítek diváků. Začíná Šest ran do klobouku. Jako tradičně i dnes večer svá místa zde ve studiu zaujalo 25 žen a stejný počet mužů. Našimi dnešními hosty v publiku jsou pracovníci výrobního družstva Kovodružstvo Náchod. Dobrý večer. Ano, to jsou ti, kteří si dnes večer mohou ze studia odnést symbol našeho pořadu, tohoto keramického panáčka v Buřince. A zda si ho odnesou muži, či zda to budou ženy, o tom rozhodne dnešních 8 soutěžících. Všechny je velmi dobře znáte, nebo jste se s nimi setkávali po 13 večerů v závěru minulého roku v seriálu Dynastie Nováků. Naše pozvání do zábavné hry Šest stran do klobouku přijali manžel traktoristky Bláhové Václav Sloup, bubeník Vincent, zvaný Keng, František Čech, vedoucí samoobsluhy Emil Kučera, Oldřich Wiesner a Jan Novák, přezdívaný Jan Novák Hus, Radoslav Brzobohatý. Muži na svých sedačkách našli každý po jedné železničářské čepici. Ano, jsou to historické čepice. Posaďte si je na hlavu, abyste viděli, jak vám sluší. Ano, sluší. Teď můžete smeknout, a dokonce byste měli, protože přicházejí ženy. Zpěvačka Jana Procházková, Taťána Medvecká, Jiřina Nováková, manželka Pepy, Kateřina Macháčková, Lída Kučerová, Rozená Nováková, Hana Masjuchová a prodavačka Helena Soukupová, Iva Janžurová. No a teď jsme zvědaví, kdo s kým bude tvořit soutěžní dvojice. Na to teď máme takové kartičky, já vás nechám každé vylosovat jednu kartičku, zatím si ji schovejte. Také vy. Ivona, z vás zbyla už jenom jedna. A zeptám se vás, Táňo, kdybyste ukázala, co máte napsáno, posunovač 1901. Já se tam mužů, který z nich má čepici posunovače z roku 1901, Václav Sloup, to je první soutěžní dvojice. Káťo? Výpravčí 1890. A kdo má čepici výpravčí? Oldřich Wiesner. Buďte tak laskaví, přijměte místo u našeho světelného klobouku. Pojďte se posadit, první dvojice, druhá dvojice. Čeká nás prvá část prvého soutěžního kola. Nejprve však mám pro vás takovou malou otázku pro rozehrátí. A ta bude počítaná nějak? Ne, to mimo soutěž. V jednom z prvních pořadů naší soutěžní hry padla otázka, kolik Nováků je v pražském telefonním seznamu. No a my jsme se dozvěděli, že 1440. A já se teď ptám vás. Je mezi nimi Janů Nováků více nebo méně než 100? Co říkáte? Více. Nebo méně? Více. Tak akorát v podstatě. Méně než 100, přesně 72. Jenom pro zajímavost, Josefů je 169, Martin 1 a Maximilián žádný. To je pokud se týče dynastie Nováků. No a teď už se podíváme na otázky. Že jich je 6, to dobře víte. Můžete spolu se mnou na výsích nabídkových sledovat. Tak. Vidíš, co dělá? Co dostanete, objednáte-li si čižipiži? Jak kvete husí mídlo? Co je to krabilice mámivá? Na který den připadl 10. říjen 1582? Co je to hostibej? To vím. A co znamená Bohemia Hop?
Tak to je šestice otázek, z nichž si budete střídavě vybírat pro své soupeře, pochopitelně. První otázku vybírají Táňa Medvecká a Václav Sloup. Táňo, pojďte se, uděláme to takhle, uděláme takový tým pracovní, ve kterým samozřejmě vy budete mít vždycky pravdu, jo? Výborně, souhlasím. Tak, tak co jim dáme? To jo. No? Tak, otázku číslo 4. To jsem si mohla. Na který den připadl 10. říjen 1508? Pamatuješ si to? No, my nebudeme hledat. To je otázka pro pamětníky. Nebudeme hledat žádnou taktiku. Bylo pošmourno. Já vám to zjednoduším. Na sobotu, na neděli, na žádný. Ještě jednou nám to přečti. Na žádný. Na sobotu, na neděli, na žádný. Na žádný. Ale ne, počkej, to nebude, ne, to já znám, já už jsem se dívala na několik vysílání, to nebude. Na sobotu, tak na neděli. Tak já bych dal sobotu. Kateřino, co ty? Tak dáme sobotu. Říkáte sobotu? Ne. Na žádný. Tato datum neexistuje, neboť aby se vyrovnal přechod mezi juliánským a gregoriánským kalendářem, následoval po 4. říjnu hned 15. říjen téhož roku. My vám za náš tým děkuji. My vám děkujeme. Tak ale co se zeptáme my? Co bys myslel? Čiži piži, husí mídlo. Krabilice mámivá, hostibejk. Ale hostibejk je taky, ale jedno tak to... Hostibejk zkusíme. Zkusíme otázku číslo 5. Co je to hostibejk? Tak co je to hostibejk? No, tak mám možnost. Václav prohlásil, že to zná tuto otázku. No dobře, ale to nemůžu taky říkat o každém. Tak. Václave. Ano. Já to kopec myslím, já ti to přiznám. Kralupech nad Vltavou. Cože, kopec? Kopec v Kralupech nad Vltavou. Jedna možnost. Rybník u Vodňan. Druhá možnost. Poprvé připuštěný bík. Třetí možnost. Hostibej. Tu trojku vyškrtneme, samozřejmě. Tu trojku ne, ta nebude. Jako ten kopec, anebo ten rybník? Já myslím, ten rybník. No tak, no, bude to jedna jedna, ano. Dvojka. Říkáte druhá možnost. Ne. Jedna. Je to kopec, Kralupech nad Vltavou. Vyrovnáno, jedna jedna. Vybíráte otázku? No, tu dvojku. Dvojku, to je takový poetický. Jak kvete husí mídlo. Jak kvete husí mídlo. Tak jak kvete husí mídlo. Růžově, modře, anebo nekvete vůbec. Ty máme takový dobrý otázky. A co čtvrtá možnost? Čtvrtá možnost? Nebyla. Růžově, modře, anebo nekvete vůbec. Nebyla by čtvrtá. Zkusíme zase. Předtím přece nebylo, když ty to nebyl ten vůbec. Den, že by nekvet vůbec. A to bude nějaká kytička určitě, počkej. Tak jak? Kateřino, rozhodni to. Modře. Ne. Ta moje sobota byla špatná. Tak. Ne, to bude to. Tak já bych řekl, že nekvete vůbec. A vy? Souhlasíte? Souhlasím. No. Neměla jste souhlasit. My vám děkujeme. Kvete růžově. To je to druh mochny. Rostliny růžokvěté. Ano. Dvě ku jedné. Tak ale na co se zeptáme my? Máte hlad? No moc. Táňa říkala, že má hlad. Tak co dostanete, objednáte-li si čiži piži? Tak co dostanete, objednáte-li si čiži piži? Kdyby to bylo... Ty nám možnosti. Kdyby to bylo piži čiži? Ne, toto je čiži piži. Silně kořeněné japonské jídlo. Nebo dušená drůbeží játra. A nebo černou kávu se skořicí. Já myslím, že by to bylo mezi těma jídlama nějak. Já už jsem to někde slyšel. Jo. Někde v nějakém lokálu. Já jsem si minule svekla, tak teď ty... Takže to je poprvé silně kořeněné. Ne, japonské jídlo, podruhé... Dušená drůbeží játra. Pak je ta káva. No, ono to vypadá jako japonský, že jo, trošku, že jo. Ale zase na druhé straně to tak jednoduchý by to asi nebylo. Tak musíš to dělat. Že by ta játra... Že já nerad játra, ale zase. Tak co dáme? No tak, já jsem to minule prošvihla, tak já... No tak zkusme to takto, že bychom dala ta játra. Dala. Máte třetí míček, já vám blahopřeji. Stáváte se prvními semifinalisty, můžete se vrátit zpět. No a jaké bude složení zbývajících dvojic, co má na kartičce napsáno Hana Maciuchová? Strojvůdce 8.
1860. Kdo má čepici strojvůdce? František Čech, váš soupeř. No tak tady je to více než jasné, přesto přečteme. Nasadíme čepičku, je to čepička přednosti stanice z roku 1920, druhá dvojice. Posaďte se, také vás čeká mimo soutěžní otázka. Ještě dříve, než se podíváme na šestici otázek, níž už půjde o míčky. A tato otázka je, co myslíte, je mezi Nováky v pražském telefonním seznamu vícekrát uvedena Nováková Lída či Ludmila, nebo Nováková Jiřina? Tak co myslíte? Vícekrát Ludmila. Vícekrát Ludmila? Jiřina. Ludmila. Ludmila. Každý extrém, ne? No to můžete dohromady. Teď ještě o nic nejde, teď můžete, jak chcete. Tak co, když tak extra, co říkáte? Jiřina. Říkáte Jiřina. Já taky říkám Jiřina. Tak Jiřina vyhrává, je v seznamu 23krát. Lída či Ludmila pouze 18krát. No a podíváme se na druhou část prvého soutěžního kola. Na šestici otázek, která je připravena jen a jen pro vás. Čemu se říkalo lucidáš? Co pejsek s kočičkou nedali do dortu? Jaké hodiny jsou tumpachové? Co označuje výraz číšník moskovitý? Co je to oškeruše? A jak vypadá merlík všedobr? Ne. Takže šest otázek jste vyslechli. Záleží teď na vás, které z nich půjdou do hry. Já jsem neslavně začala, takže já myslím, vyberte. Že začneme s tím moskovitým číšníkem. Co říkáš? Číslo 4. Otázka číslo 4. Co označuje výraz číšník moskovitý? Může to být mořský korál. Může to být tvrdohlavý zaměstnanec pohostinství. To by bylo meskovitý. A může to být orientálně zdobená číše. A nebo Jiřina Nováková. To už si vybrali. Tak co? Tak to druhý by bylo meskovitý spíš, myslím, když by to bylo. Ne, očišník, to není, o čišnicích to není. Ale rostlina ve tvaru mozku, to by mohlo být. Ne, já myslím, že to je trojka. A co to je třetí? Orientálně zdobená číše, mořský korál. Mm. Nechám to na tebe, ale je to trojka, své určitě. Tak trojka. Říkáte trojka. Nemusela se to neboť pravdu v naší soutěži má vždy žena. Je to mořský korál, vyskytující se u Bahamských ostrovů. Máte první míček, vy vybíráte otázku. Slepík housy. Teď už je rozdrtíme. Já vás poprosím na hlas. Ne, my schválně potichu jdeš. Nemůžeme říkat. Dobře. Já bych dal tu jedničku. Jednotné číslo. Dobře, to je. Čemu se říkalo lucidáš, jste vybrali? Ano, čemu se říkalo lucidáš? No tak čemu se říkalo lucidáš? Tak zkuste. Středověké naučné příručce o světě. Jedna možnost. Královskému světonoši druhá možnost. Hazardní karetní hře třetí možnost. Lucidáš. To první. Středověká naučná příručka o světě. Ne, Hanko, ne. To ale jo, líbil. Ale víte, já bych řekl, že to bude ten světlonož. Ono to není moc nadávka, to lucidá. Tak pro co se rozhodnete? Ale abyste mi to pak nevyčítala. Já říkám, ne, prosím vás. Já ne. Říkám světlonož, ale ne tak přesvědčivě. Se bojíš, že ti taky nabije, víte? Mně se hrozně líbí to, že by to byla naučka o světě. Tak už se musíte domluvit, nebo pravdu máte vy? Já myslím, že to je světlonož, já si nemůžu pomoct. Že má pravdu, říkáte. Ne, nemám, já to věděl! Je, Hanko, ano, promiň. Je to středověká naučná příruška. Tak a už je nepustíme. Hanko, já to... Mě to mrzí. Mě to tak líbilo. No. Máme vyrovnáno. A teď vybíráte otázku pro své soupeře. Tak. Vy už mě nemáte ráda. To do toho nepleťte, takové věci. Co je to oškeruše? Co je to oškeruše? Tak je to... Je to buď druh mořské škeble, nebo staročeský výraz pro švagrovou,
A nebo strom příbuzný jeřábu. Oškeruše. To je ten strom. První je co? První je... Druh mořské štěble. Zase mořská, to jsem říkala předtím, Ruko. Drž ne, si to. Toho. Všem ta švagrová taky není marná. To by byla o švegruše. To by byla proti švegrovou. Já myslím, že to je... Se... Co bylo to první? To první je druh mořské škeble. Ne, to není, to třetí? Strom příbuzný jeřábu. Švagrová. Jasný. To švagrová. Ale tak to není k nás nenapínejte. Nemohu tam mě mrknout. Nemohu. Skutečně nemohu. Tak buď se musíte domluvit, anebo tak má... Tak teď já. Oškeruše švagrová. Není! Není! Strom příbuzný jeřáb. No, a vybíráte otázku? Ano. Pozorně vybírejte otázku, abyste získali míček, protože jinak jsou vaši soupeři v semifinále, pokud uhádnou. Já jsem původně chtěl právě tu oškeruši. No. Máte ještě pořád tři možnosti. Šestá no, taky není k zemství. Merlík Všedobr, no, no jistě. Šestu, Merlík Všedobr. Říkáte Merlík Všedobr. Tak no. Jak vypadá Merlík Všedobr? Má zlaté vlasy, konejšivý hlas a stařecky nachýlená záda. Jedna možnost. Má zelené listy a dutý stvol. Druhá možnost. A třetí možnost. Má černé krovky a hbitá kusadla. Merlík Všedobr. Černé krovky a hbitá kusadla. Já myslím, že to je ta rozklinka, ale Hanko, teď to zkažte vy. Černé krovky. A hbitá kusadla, říkáte. Ne zas. Klobouk, co říká, klobouk bliká. Pravdu měl František Čech. Má zelené listy a dutý stůl, je to lebeda. To je lebeda. Já si říkal, je to lebeda. Jsem to věděla, ale modlila jsem se. No a teď už máte poslední otázku ze dvou. Jaké hodiny jsou? Výběru. Jaké hodiny? Když na to otázka rozhodne o tom, kdo z vás postoupí do semifinálu. Ty hodiny budou lehký. Já bych jim dal... Pane, to je, myslím, velmi těžká. Ne, co pejsek s kočičkou nedali do dortu asi. Vy jste takovej herec. Ne. Tak co pejsek s kočičkou nedali do dortu? Otázka Berem. Číslo dvě, která má tři možnosti. První možnost. Vůřty s cibulí a ocet. Druhá možnost. Husí hlavu. Třetí možnost. Chleba. Co pejsek s kočičkou nedali do dortu? Řekla, že ten chleba. Takže, vůřty si bulí a ocet husí hlavu a chleba. To je podle čapka? Co pejsek s kočičkou nedali do dortu? To zas doma čapka. Dostanu od dětí, když to nemáš. Tak co tam nedali? Nechám to na tebe. Já si meju ruce. Tak co? A to ostatní tam dali, jo? To, co jste řekli. Tak. Jenom jednu věc, jak to tří tam nedali. Ten chleba by tam šel podle starých receptů, tak to tam nedali. Nedali. Nedali tam chleba. Klobouk sítí, máte pravdu. Blahopřeji vám, pochopitelně. Já jenom odpovím pro diváky, nedali tam chleba, neboť jak píše Josef Čapek v povídání o pejskovi a kočičce. Jen chleba tam nedali, protože pejskové a kočičky chleba tuze moc rádi nejedí. Tak, máme za sebou prvou část naší soutěžní hry. Čeká nás první mezihra. Ještě dříve, než si posadíte slamáky na hlavu, tak si ještě jednou poslechneme Jana Nováka a jeho mistrovský houslový výkon, kterým v seriálu potěšil babičku Kohoutkovou.
No a otázka první mezihry je shodná s nejčastějším dotazem televizních diváků, a to, jakou serenádu hrál Jan Novák. Nejprve si ovšem posaďte slamáčky na hlavu a teď dávejte dobrý pozor. Kdo se domníváte, že to byla Toseliho serenáda, nechte na hlavě. Kdežto vy, kteří si myslíte, že to byla Sukova serenáda, smekněte. Prosím, odpovězte teď. Tak to odpovídají ženy, tak to odpovídají muži. Já prozradím, že správná odpověď je Toseliho serenáda. Správně hádali ti, kdo nechali na hlavě. Nechte na hlavě, ať se asistentky nespletou. V okamžiku, kdy těm ostatním odebírají slamáčky. No a já teď poprosím držitele křímíčků do semifinále. Sem se posadí ženy, sem se posadí muži. Čeká vás 10 otázek. No a protože jste po celou dobu natáčení seriálu měli tak či onak dělat co se železnicí, tak i těch 10 semifinálových otázek bude tak či onak o železnici. A to jako systém všichni proti všem, jo? Ano, teď už hrajete každý sám, si sbíráte pro sebe míčky, můžete se ptát i svých bývalých spoluhráčů, svých bývalých pochopitelně můžete fandit, ale nenapovídat. Tak, a jaké jsou to otázky? Co je to blafoun? Které lokomotivě se říká ušatá? K čemu slouží lamprcouch? Co znamená na železnici šajba? Čemu se říká ondulace? Co je to smeták? Jak se říká ručnímu podvíjení pražců? Co znamená název porodní bába? Jako železničářskej. Ano, čemu patří název nudle? A jak se na dráze jezdí slalom? Takže 10 otázek. No a teď už je na vás, jakou otázku a komu vyberete. A Táňo, vy to je úplně jedno, protože tady tohle mi vůbec nic neříká, takže... Radku, co znamená název porodní bába? Velmi zajímavá otázka. Máte 3 možnosti. Pomocný vlak, průvočí se speciálním zdravotnickým kurzem, anebo závaží na páce ruční výhybky. Ty poc. To je pro mě velmi lehká záležitost. Porodní bába. 3. Říkáte závaží na páce ruční výhybky, ne? Je to pomocný vlak? Táňa má první míček. Pomocný. Ani nevím. Iva Janžurová vybírá. Jach. Co znamená na železnici šajba? Co znamená na železnici šajba, Václav? Dobře. Tak může to být šarže od výpravčího výše. Šajba. Může to být návěstidlo. A může to být také výhybka. Já vám něco řeknu. Já dám 3. Říkáte výhybka. Návěstidlo. Iva Janžerová má 4. míček. Otázku vybírá Radek Brzobohatý. Tak které lokomotivě se říká ušatá, Venco? No tak tady je to jednoduché. Ne, že bych to kvůli těm ušima. Chcete 3 možnosti? No, normální člověk jí má třeba. Chcete 3 možnosti? Chci, jo, abych si nechal, abych si to... 364, 412, 512. To je dohromady 1786. Takže muž jedna, Ben to říká 1, 2, 3, že jo? Ano, A, B, C. 364, 412, 512. To je tak lehký. Jedničku. Ano. Yeah! A říká se jí tak, protože má po obou stranách kotle vpředu uši. Vybíráte otázku? No, proto si jí říká uši. Ano. Ale jako protože, Ivo, ale já, že jo, já ti dám takovou ženskou železniční. Co je to, čemu se říká ondulace? Číslo 5. Otázka číslo 5, čemu se říká ondulace?
Tak. Ano, jistě, jsem připraven. Ty možnosti také. V soustavě nádražních výhybek. Opotřebování kolejnic s zvlněním. Vysušování umytých vozů horkým vzduchem. Tak buď v soustavě nádražních výhybek, nebo opotřebování kolejnic s zvlněním, anebo vysušování umytých vozů horkým vzduchem. Já bych ti to řekl, ne, ale... Je to jako s tou ušatou lokomotivou. No. Tak, prosím. Ta první, jak to byla, první možnost byla? První možnost? Soustava nádražních výhybek. To bych neřekla. Pak je to druhý... To jsou ty kudrnatý koleje, že jo? Opotřebování koní zvlněním, ano. A pak vysušování umytých vozů horkým vzduchem. Tak. To je tak na snadě ty dvě možnosti. Ale jednu si z nich musíte tak to vybrat. Tak ta trojka. Říkáte vysušování. Opotřebování kolejní zvlněním. A pozor, tady už je pět míčků. Yes. No. Jo, si tady nevšímal. Táňa. Nemecká vybírá otázku pro své soupeře. Tak pět, tak tady Václavovi. Čemu patří no naopak, ne. Ne, já jsem taktik, jak? No mě, já mám tři jenom. Tak já to teďka mě zmátli, tak já... Ne, vážně, Ivo, jako ženská solidarita, já jsem zmátla. Pokud pomůžete Václavi, můžete se dostat do finále. Chcete tedy, aby postoupil do finále, tažte se? No tak to nechci. No, tak. Konečně se spojila. Tak, Radek, čemu patří název nudle? Tak čemu patří název nudle? Tak si vidět ty buď možnosti. Táhlu parní píšťaly, nebo slepé koleji, a nebo formuláři na soupisku vozů. Ty. Káňa. Jak? Táhlo paní píšťaly, slepá kolej, formulář na soupisku vozů. Já bych ti poradil, nesmím. Tak která z těch tří možností? Dvě. Ne, tři. Tři. Formuláři na soupisku vozů je správná odpověď. Pátý míček je u Táni Medvecké, otázku vybírá Iva Janžurová. Ježišmarja. Tak... Jak se říká ručnímu podbíjení prašců? Ručnímu podbíjení prašců? Zase já. Je to ruční. Ano, to je. Je to jednodušší. Ale jsem je to mnohokrát dělal, takže... Dávejte dobrý pozor. Houpat Vaška, strkat Honzu, mlátit Karla. A pátý překvapit Radka. Ručnímu podbíjení pražců se říká houpat Vaška, strkat Honzu, mlátit Karla. Jedna z těchto tří možností je správná. Ivo, já ti pomůžu. Je to ten kadel. Není to kadel. Houpat Vaška, Vašek je označení pro krumpáč, pátý míček. Radek vybírá otázku. Aha, teď je to na mě. Teď už je tady. Tak porodní bávu, nudy máme pryč. U všech šajbů máme pryč. Teď už máme i podbíjení pražců. Ale teď to bude... Máme tady blafou, lamprcou, ta po pěti. Slalom. Tobě nic, Duško, tobě dám šanci, jo? Jsme z jednoho divadla. Ano. Dáme si to lamprcoucha, jo? Určitě budete ráda. Křiče na tobě urve. K čemu slouží lamprcouch? K plnění kotle vodou. Za prvé. Za druhé. K zavěšení koncové lampy na vrchol vozu. Za třetí, k převozu zavazadel. Lamprcouch. Dvě. Říkáte. Ano. Šestničku, první finalista, lépe řečeno finalistka, slouží k zavěšení koncové lampy na vrchol vozu. Jste ve finále. Ivo, pozví ho na pivo. Mám to u tebe, já vím. Otázku vybírá Václav Slouch. Radko, ty chceš pomoct, viď? No ještě. Jaký mám ještě možnosti? Možnosti je dost, ale otázek už je ne. Málo, ano. Slalom tam máš. Slalom, blafoun. Smeták. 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 Pro Radka. Radku. Ano. Jo? No. Tak otázka číslo 6. Kdo je smeták? No. Ne, co je to smeták? Já tak, co je, já myslím, kdo je. No, povídej. Smeták může být mechanický čistič vagonů.
No. Může to být učení v lokomotivním depu, no. Ale také to může být sběrač elektrického proudu. Máš tři možnosti. Krásně. Tak prosím, odpověď. No lehčí tam otázka už nebyla. Ale... Mechanický čistit z vagonů, učení v lokomotivním depu, sběrač elektrického proudu. Táňo, je to, dělám teď, co můžu teda skutečně. Aby to on nevyhrál, že jo? Tři. Sběrač elektrického proudu, ano. No a otázku vybírá Táňa. No tady už toho moc nezbývá, že jo? Ne. Nezbývá toho moc. Blafón slalom. Ano. No. Teď musíš vrátit brzo bohatým. No, to je jasný. Blafón a slalom. Čili, co je to blafón? Otázka číslo jedna. Opět otázka pro vás, Radku. Tak co je to blafón? Označení pro neplatný jízdní řád. Nebo staniční rozhlas. A nebo nadměrně kouřící parní lokomotiva. Blafón. Prosím, ale odpovězte. Už aby z toho nebyla blamáš potom. Teď ovšem, teď to mám všechno v rukách. Ne, já myslím, že uděláme blafón. Celence. Teď tě poradí špatně, pozor. Kouřící parní lokomotiva. Já bych ti poradil, ale já nesmím. Dobře. Tak. Tři. Staniční rozhlas. A tady je šestý míček. A další finalista, kterému patří váš potles. Tak, ale já děkuji, nechte se pět. Na svá místa, no a já jsem přesvědčen, že ve druhé mezihře nám Táňa Medvecká jako druhá finalistka jistě neodmítne ještě jednou předvést písničku Petra Habky a Zdeňka Rytíře, kterou v seriálu Dynastie Nováku předváděla několikrát. Říkám zcela záměrně předvést, protože svůj hlas ji propůjčila Jitka Zelenková. Prosím tedy Táňu Medveckou. Krásnou vyhlídkou.
Nasaďte si kloboučky, vy, kteří ještě máte. A dávejte dobrý pozor. Jaký je název písničky, kterou v seriálu zpívala Jana Procházková? Pomohu vám tím, že prozradím, že tento název se v textu písničky opakuje několikrát. Můžete si vybrat. Mít svůj kout, pak nechte na hlavě, ve vzpomínkách tvých, pak smekněte. Tak prosím, odpovězte teď. Tak, odpovědi skončily. Správná odpověď je mít svůj kout. To znamená, správně odpověděli ti, kdo nechali na hlavě. Vy ostatní své slamáčky vraťte. No a já zvu naše finalistky. Naše finalistky, vy se musíte teď domluvit, kde bude některá stát, protože jedna z vás bude hrát dnes večer za muže. Jdete k mužům. Postavte se tedy na pravou stranu. Táňovi na stranu druhou. Čeká vás 6 stran do klobouku, který je rozdělen přesně na 2 poloviny. Každá z vás má tu polovinu vzdálenější. Začínáme zleva. Prosím. No. Ivo. Pokud. Výborně. Ale vám musí držet paní ženy. Tak pozor. Výborně. Tak prosím. Kameraman padl. Ano. Radost má Iva Jančinová. Tak Ivo, prosím, vedete 2-1, no ale házejte. Házejte. Nic není ztraceno. Pokračujeme dál. Táňo, vidíte. Iva Janžurová. Ne. Táňa Medvecká. Výborně. Vyrovnáno na 3-3. Máte poslední míček. No a tento míček může rozhodnout pořád ještě. Ještě byste mohli být nerozhodně. Rozhodl. Tak nastavujeme. Tak prosím. Ano, stav je 4-4. Znovu musíte rozhodnout. Prosím. Ne. Vám děkuji, blahopřeji k účasti. Vás poprosím. Vás poprosím o první autogram na naší nové buřince, jim se zavazujete, že se zúčastníte finále. Podepište si jako... Já jsem to nečekala. Nečekala jste to. Já jsem to nečekala, ale děti budou rádi doma. Ve velké oblibě tento pořád. No já to strašně rád ukážu televizním divákům. Tak toto je podpis vítěze 19. pokračování zábavné soutěžní hry 6 stran do klobouku. První podpis na naší nové bílé buřince. No a my se s vámi všemi těšíme na shledanou při 20. pokračování této zábavné soutěžní hry. Na shledanou.